Vypadáme já nebudu říkat co. Kokot. Tak jo. Tak jo. Máš těžkou cihlu na hlavě. Ty vole. Takových cihel víc, tak si postavím barák. Asi, takových cihel. Však máš jednu doma už. A to je jenom sedma. Sedma. A jaký je rozdíl mezi black a silver? Ne, asi. Black je černá. Ježiši, mega Maria. Jsme jak na jípce, ty vole. Sestři, ještě kousek. Sestři, ztrácíme ho. Tož vítajte u nového fanlogu, tady s Koubičem, nazdar Koubič. Ahoj. Po roce spolu na to mnou vlastně ne na podzim, jsme natáčeli vlog na Senážích. To je pravda, no. Ale, a to, ale to, u vás jsme po roce. No u nás jsme po roce, pak ty se říká taky moc nestavuješ, že jo? Já jsem jak to, si. Já to kašleš. No pak jsem neměl čas, pak ty neměl čas, pak ono nebylo čas. Jo, pak bylo moc času zase. Co, hele, co tady máme, jako v loni to byl Fendt a teď co to je tohle, co to je? Tam mám igelitku a tam je krabička od smačí. Ne, je to John Deere 8R. Jo. Fakt, jo? Jak jsi to poznal podle toho nápisu tamhle? A je to John Deere 8R 410. A jo, podle loga, jo. To je Kubota. No. Takže je to 8R 410, jo. Klasický převodovka E23, že jo, s tímhle starým reverzorem, jak hodně lidí zná jako ze starého John Deere, víš, těch osmiček. Proč jsi to tam navolil? Protože mi to přijde pohodlnější. Než to tady furt přehmatávat, to je hlavně jako nic proti, ale prostě ten reverzor, tady ten novej pod tím vlátem mi prostě nesedne nějak moc do toho, do ruky. Tam honíš jak pálku při ping pongu. No. Já jsem, víš co, já jsem byl i z toho Fenda zvyklý, že prostě joystickem jsem si volil dopředu dozadu, přesně tak, jo. A je, jako neříkám, Command Pro by bylo Command Pro, že jo, tady. Ale jak si tady u E23 nemáš božnost. Tam ještě, tam ne. No. A samozřejmě... Nevím, jak to bude u toho e-powera. Tak ten tam bude určitě. Tam už asi jo. A já jsem chtěl právě tady ty hrábě starý, jo. A jako můžu říct, že na dusání se náže si váže, jo. Je to prostě paráda, žádný přematání. Furt jenom takhle jezdíš a... Ale nekoukáš furt dozadu, že jo. No přesně, tak kdo by je furt... Je otočené. Jo, tady sedačku si otočí dozadu a kouká, že jo. Kouká. To koukáš, co? No, co to máme za náma připojeného? Je to Horsch Pronto 9DC, takže jak asi z názvu patrný, tak je to 9 metr. Je to sečka s přípravou. Kdyby nikdo neviděl. Jo, tak. S diskovou přípravou. Ano. Následně jsou pneumatické pěchy. Ano. A pak no. Sousecí sekce. No a pak sousecí bodky, 60 tam je. 60. To... 120 výsevních disků, když se mění, to je sranda. Kolik tam je mazlíček? To se nemaže. Cože vole? Máš to držbový, ale ty ložiska, co? Kdo by mazal ložiska? A nevím, ne? Ty jsi fachman. Ne, tady už nejsou vůbec žádný ložiska, ani na nápravách, ani... Prostě nikde nejsou mazací ložiska, tady akorát mažeš ty, to rozkládání a tady to pravítko a tam je ty kola boční. No, jo. A to je všechno. Já mám za to, že my jsme to měli u Lemkena, že jsme to museli mazat každou ty solitárky. Je to možný, protože když jsme měli starého giganta, tak u něho se mazal taky každý ložisko na disk, jo. Ale, no ale ten novej gigant, co jsme koupili loni, tak ten už to nemá, ten už má jaký, on má je bezudržbový. Víš, že my jsme to mazali, takže jsem se ptal, víš. No to muselo být půl dne, jestli to namažeš. No to kone, jestli oni to mazali, jak často to mazali. Vzali vazelinu na štoférku, dali namazáno. Já si opět traktora. Namazáno. Jinak, verze traktoru, tak nemám active seat, mám odpruženou kabinu. A dobrý? Jako já si nestěžuju. Je to jako, jak to hodnotíš ty? Tak pozice dobré. Jako v polujezdce. Protože to je, braté, často brali Tigrem? Tigrem, osmičkou. Jako jo, ty jsou vrátit to normální, že tam máš před toho, ale já si myslím, že to je dobré. Jo, jako asi nestěžu, že je to pohodlný. Jako teď určitě dole jako v těch komentářích tam bude jenom a proč nemáte aktivita lepšímu? Odborníci se sešli. Tak já vám to řeknu úplně upřímně. Já jsem nechtěl být ovce, jak mají všichni aktivci, tak co odpružou kabinu. Já vám to řeknu úplně otevřeně. No prostě jsem nechtěl mít to, co mají všichni. Tak
Tak počkej, ty jsi vlastně bavil s těma, ne? No, jo. A ti právě jako hodnotili odpruženou kabinu do pole z jejich zkušenosti jako lepší. Ale oni mají ty předešlý RK a ty mají hydraulický odpružení, tam mají prostě akumulátory, jo, a je takový plynulejší. Tady už je prostě jenom torzní tyče a tlumiče s pružinama, ale jako taky je to dobrý, jako je to čistá mechanika, takže není to jako špatný. Kolik máš motor, když na lidanou na tom dobu? No, docela dost, jako čověče. Dívej, 260. To jsi s tím pohnul. To teda jo. To hezky jste s tím pohnul, hezky. No, to druhý R-ko má nějakých teďka 50 možná. Ale tak ty hodně ty se, že jo, diskoval se to, a to no. Set, že jo. Kolik máte hřepeho? No, hodně. No, a když to spočítáme dohromady k tomu tisícu, bychom se mohli pohybovat, co bude set. Jaký tam máš výsevek? Teďka tam mám 2,9 kg na hektar a je to... Jak se tomu nadává, ten cirkus, ten Umberto, tak, to je ta, tak to, ty odrůdě se tak říká teďka Umberto. Umberto, cirkus Umberto. No spokojené vidíte vždycky na těch na opěrkách, na nožičkách. Ty opěrky, toto má být povinně v každém traktoru, jo? Já až se jednou dostanu na ty vysoké místa, jo, jako tak to bude, až se dostanu ty Evropské unie do toho parlamentu, tak to bude první povinný, co bude v traktorech, všichni budou mít. Budeš mít v těch poslaneckých sněmovnách jenom. Ale všichni mi povinně. Ne, jako to je jako hodně jako prostorná kabina, jo? Yeah. Líbí se mi jako, to je jako super. U těch 7 a 8, tam prostě mají super diody, no. To jo, vlastně 7 má stejnou kabinu jak 8, no. ty nový teda teďka, no. Ale krále, já jsem hodně jasně jel s tou 7 a tam myslím, že tam bylo autopower. A to bylo láhoda, bylo krásný. To jak jsme jezdili spolu? Ne, tam jsme měli E23. A jo, vlastně, jo. Ty myslíš, jo, s tou předváděčkou. Jo, to bylo fajn, ne? No a co to? Jak jsi spokojený s lednicou tady? No, jako, není to špatný, ale prostě litra půlku tam nedám. Musíš být jak Marian, on si koupil tu, od jak má ty ta kalcina. Vincentka, nebo co kalcina, to je, ne? Kalcina, nebo je takový, jo, on to má opět. Však ty jsi dobré, vole. Já jsem si koupil kalciu, to je litrovka, to tam najebeš celé, ale to dobré. Tak zdravím Mariana. Ahoj. Zdravíme. No říkám, že to je dobré na toto. Vlastně předešli Jirka to měli tady takhle vedle sedačky a byla taková otvírací. No. Máš tam litrovku, no litra půl. No, na litra půl, no. Plus nějaké sušenky. Já smačím. Člen opustil pracovní skupinu, už tam zase nejsem. Já odcházím! Ty furt něco opouštíš, tak to tady normálně. Já odcházím. A ty už máš nějak RTKčku, říkal jsi? Jo, už mám signál RTK, vlastně máme vlastní stanicu, takže mám furt jenom plný signál tady v okolí. Odporeník. A je víc. Paráda. To bys nepoznal ani předěl mezi mašinama. Tak tam je to jak zeklo přesností. Člověče, toto je... Ta přesnost ne. Centimetr dva, myslím přesnost. No, všechno je super, úplně. Tak jako víš, když máme vlastní stanici, že jo, tak proč na to nepřipojit, jo? Jezdí nám to všechno teďka, jakoby. Všechno přehodíš se jako na hranice, někomu předáš, nebo když potřebujeme tohle, a jo? Dál, že jo. Prostě si udělá vlastní lajno, ne? Takže kolejáky ani neděláš. No, kolejáky nedělám, no, to dělá on všechno. Dělá on? To si vyjezdí on. Ještě abych mu říkal, kdy má jezdit. A jako John Deere rácky navigace jsou prostě jako... Svač tady se nevím, o čem baví, ty jsou prostě nejlepší. Ty navigace mají tady dobře vyladěný, že to je... Přesně jako... tak. Jen škoda, že prostě nemají tu zabudovanou tady u tohohle, že prostě nejsou. Tak mám sundávací SF6 tisícovku, no. No tak, finále. Tam nebylo to jenom, že na večer sundat, že jo? Tak nemusím, ale zase nerad bych přišel k tomu ráno a byl bych bez klobouku. Taky to, no nemusím, ale sundal bych někdo jiný. Přesně tak. Přesně jak říkáš. A je to něco, v čem ti dají chybí něco na fendu? Nebo ne? No si myslím, že ani ne. Nebo všechno. No, jako... No asi dá se to porovnávat, to asi traktory oba dva k sobě. Tak daj se no, dali by se 900 s 8, jo, ale ta výše je každý něco jinýho, no. Jo, tak jasné.
Mě třeba jako víš co, mi u toho Fenda prostě vyhovoval ten joystick hodně, jo. Prostě měl, přesně, měl jsem na něm prostě všechno, jako měl jsem tam prostě pouštění mašiny, navigaci, pojezd, že jo. Zase tady máš něco jiného, mají zase jinou převodovku, že jo, tady mám iTech, že já tam mám prostě nastavit na iTechu, tady prostě. Tak ty to musel nastavit, že jo, že vlastně nemůžu ani tady s těma hydraulickými. Vůbec, já vlastně dám. Nastavit na těch na tomhle. Přesně tak, já vlastně dám. Všechno. No já mám jedničku, jo, prostě hodí tu mašinu dolů. Mám tam prostě na okruhu čas, že jo, daný, jo, jak dlouho to má tlačit do země, až prostě zatlačí a po 30 metrech to hodí plovoučko, ať to furt netlačí, že jo, no. A, takže prostě jenom furt mačkám 1-2 celý den, no. Jak je důležitý si umět, když máš ty možnosti, jak se nastavit, aby to, bys co nevyužil ten potenciál na ty mašiny, že jo? Přesně tak, to, když to tady je, škoda nevyužít. Přesně tak. A ty jsi chytrý kluk, kde ty si to nastavíš? No tak, už jsem s tím trochu zkamarádil, víš jak. No a proč jakože nakonec, proč R-ko, proč John Deere? Tak prostě jako mě John Deere přijde jako nejlepší polní traktor, ale jako proč John Deere, jako měl... Dlouhodobého zkoušení. No zkoušel jsem to hodně, jo, ale prostě proč R-ko, no, protože prostě z dlouhodobého zkoušení různých strojů, značek prostě vyšel jako do pole nejlepší traktor. A jo, tak oni to, jakože to... Je to dlouhý. Svíčku hodně jako do pole, no, že rozložíš všechno ty nerovnosti, jak to má dlouhý čumák, že? Tak... Přesně tak, ta náprava, to je unikát, to je top. To je úplně, to je top, no. Ale máš tady vždycky koberec obšívaný, jsi no, nechal jsem si nechal vyrobit v Třebíči a... V Třebíči? V Třebíči. Tam, takhle tam tím směrem. Tam? No, zdravíme do Třebíče. Tam vlastně vyrábí skoro jako na všechny jako traktory. Takže kdybyste někdo chtěl? Kdybyste někdo chtěl, tak... Tak Třebíč. Tak si kupte. tak vám ho měli koupit. Chceš koberec? Jasně. No tak ti ho máma měl. Tak jak zase, kdo ti utek? Jak je utek? Itek. Teul. Ty mám itek. No, ale ty vlastně seš jenom vyloženě v polu. No, tak hele, mám to dotížený do pole, mám tam 900 kola, s tím se jako, s tím jako na silnicu asi moc jako nechceš. Nenapravovaný Fendi, ne? Tak. Něco málo, jak vlastně do rotaček máte Fendi, že ho do těch, no vlastně doprava, to je fekal. No, to všechno, no, takhle Fendi, no. Pak máte kvadraky na těžký práce. Jenom jednoho. Jednoho. Jenom jednoho. Pak mám ještě starýho John Deere a tu kovadlinu starou, víš? Jo, vlastně jo. 8330, že jo, to je. Jo. Jsou zjistil mák? No, to je taky pravda. Na vlogu. April. Dostačí april. To sako. Můj farlokový nástupce. No to jo. To určitě. To já, ty. Yeah. Ale dělá to hezkou práci. Jo. Dělá to dobře. Nevypadá to špatně. A to tady jezdili jednou? Jo, tak před ním jezdil Lemken jako disker a on to vzal tím tigrem do hloubky a já potom seju, no. To je dobré. Tak je dobrý, že ne to, že, ne, jako, že nemáš jiným traktorem toto, pak musíš přepřáno dělat toto, že musíš... To my máme na každý jeden traktor, no. To je dobré. A tak víš, jako třeba kdyby nestíhal připravovat, tak si mám 5 tigra a pojedu pomoct, jo, ať mám potom co dělat, ale... Ať mám co dělat, ale ať potom ani mám co dělat. Jo. Musím dělat, abych měl potom co dělat. A rádio spojení s tím je super, ne? No, tak víš, že spolu telefonujeme, ne? Prostě no, hodím tady prostě hlasový zadávání, řeknu call Milan Spinar, a on začne telefonovat samo, jo? Milinár. Spinar 4 MHD, jo, ne? Já bych jako to ukázal, jako jak to funguje, ono to jako ne, ale zrovna když to vždycky chce někomu ukázat, tak vždycky ta paní řekne I didn't get it, vole, prostě to ne, tomu nerozumí, jo. Jak nerozumí? No, mám to jak bys nemohl spolu volat, jak jsme jezdili GPSky. No to jo, viděl. To jo, ty jsi to měl na John Deere, já na John Deere. A... To bylo dobré. To je to pohoda, víš, nemusíš telefon držet do ucha. Jenom prostě no. Vidíš, že někdo telefonuje, jak se podíváš tamhle, tady svítí nějaký mlínář, jo, špínář, jo. Tak jenom klikneš tady, řekneš mu dobrý den. Jinak zdravíme celou skupinu.
Zemědělci. Zemědělci poradna, zemědělská poradna, vole. Rozvodová poradna. Rozvodová poradna. A na agenda vrchní velitel, vole. Ten bude mít radost. Pak tam máme černýho pantera, vole. Inseminátor, vole. No těch tam je. Je, těch tam je. Jsou všichni. Pak tam máme, vole, policajta, vole. Nějakou krysu tam máme. Pak je tam Čáp. Já si sami Čáp. Milan je Čáp. Pak tam máme Zajíce. Hraboše Bach. Adam, ahoj, Adame. No, takhle žiješ. No, já tady žiju prostě, no, já tady bydlím. Já tady žiju. Já tady bydlím, jo. Já tady si říká, jestli má vůbec chodit domy, jestli si nemá tady natáhnout, jo. A pak zase ráno vstát, to zase je, tenže mám taky potřebuješ občas naftu, že jo, močovinu, osivo. Že můžeš spát v družstvě, ne? Ferku. Co máš? To takový, že usneš. Kousek od baráku, ne? No, tak vidíš, Ferku, ty baráky usneš. Nebo si můžeš usnat dáme na té lávce. Zima. A co když je potom povolí hadice, mi to skřípne, ne? Ale co, neskřípne, ne? Mě to skládá do horma hladu. Tak, takhle se to skládá. Takhle se to skládá. Tak je dolů. Aha, jo, jestli to ne. Akorát nesmí zapomenout to skložit, jinak to složíš i ze schodem. Jinak to bude složený, ale v opačném směru. Vypadím zmenšenou násypku. No tak už budeš mít spojenou komoru aspoň. A nebo taky díra, bo. No tak se tam bude aspoň toho vejít víc. No jo, ale víš, on ten ventilátor, víš, taky potřebuje, to je myslím tlaková komora, to nesmí, no, to nesmí otvírat, když to, když, je, no. Když ti tlačí ventilátor. Musíš tam vzít, aby tam vznikl tlak. No, to právě, no. Dvě věže. Pár prstenů. A tak třeba jako můžu říct ze vlastní zkušenosti, že tady toto je jako lepší řešení těch věží, protože když to bylo za tou násypkou, tak ty semenovody prostě, to už vím toho starého, tak prostě ty semenovody se občas skřípaly, jo. Prostě se tam blbě poskládali ty semenovody a skřípli se, no a pak si musel měnit, nebo byly díravy. A takhle to padá, tak se jako semenoviny neskřípou. Ale to takhle je u těch novějších teda. Tohle tady máte 2 roky? No, je to možný, no. Vlastně původně to mělo jako ty věže za násypkou a teďka už je to má tak, je to lepší jako řešení, je to vlastně řešení, jak má Certo třeba. Jo. A je to jako lepší řešení, no. Dostaneš se k tomu. Ale mi to není nevysoko. No přesně, no, semenovody netáháš třeba, víš co, jsi měl nejdelší semenovod, měl třeba 5 nebo kolik metrů, nejkratší 1,5, takhle máš tak nějak jakože... Menší. No, máš jako kratší, no. Už jsme takový celiny. To trvalo, viď? Když se dozvíte na konci dnešního pořadu. Se na mě zatáhlo, viď? No, pršet nebude. Nesmí pršet, ještě musím dodělat žně. No, ještě nemá ty sklize do vlastně. No ne, ještě pár pšenic. Pár stových hektarů pšenic. Ještě u vás jezdí někde vítka? Já si myslím, že jo. Ještě tady. Ještě jezdí u vás na Čechomor. S dvouma lexionama. A my tam máme S-ko a T-čko. Pásový T-čko. Tady to je samý Johnny, jo? No, tady víme jako dobrý značky, ne? Jako víme, ne? Tak máme servis na podniky skoro. Tam, z Višňovy. Tam. Z Višňovy, no. A však tady v tom okolí jsou více méně Johnny, ne? Tady je všechno. To je všechno, tak... Vyšívají komplet Johnny, ne? To to jo, no. Tady vlastně už jo, vlastně jsou pak tam, kde jsi měli. Lesonice? Tam! Ty jsou tam někde, myslím, tam. No, tam! Tam dál! Ty jsi takhle hodil kompas, ne? Kterým směrem? Jenom jo, tam je Brno. Jo, tam je Brno, to je, jak jsou úvod. Ty jsi odsaď přijel, ne? Jo! Ale pojedu tam. Jo, tam. No. Tam je Brno. Ale já nejdu do Brna. Ty jdeš do Brna, to pak tam. Volíte do Brna? Volíte do Brna? Vlastně, pojďte, nasadíte. A jako víš co, my tady máme vlastně servis, co tady máme za servis? V Blížkovicích je Vent, vedle Třebiče je Case, tady je hnedka, nebo tam je taky John Deere, že jo? Všechno blízko. Škoda, že nejíš, bych ti udělal.
No a u těch nových John Deere tam vlastně jsou menší, vole, je zmenšený podobně rotáčí, ne? Skrz, no, tak já si myslím, že... No, protože já si myslím, mě to vysvětlil Andrej, že tady už je to jako jinak dělaný, víš, to řízení celý. Tady už je elektronický, no. To vlastně, on říkal, že u těch starších R-ek tam buď si to mohl vybrat, jestli chceš ještě starý, nebo si připlatit za elektronický, a tady už se prostě dává tohleto. A víš co, ten malý volant není špatný, jako, jo, to je, nemáš tady jak volant z trambusu. Jako kormidlo, vole. U trambusu stají si pupek škpátra s tím volantem. Večer přišel, vole, podřené, to tady. Ty hubneš? Ne, to byl volant. To máš jak u kormidla, jak u ludě, víš? Ty páčky. Třeba u ty pumy, jako, kterou ještě jezdí, jak to má větší volant, jako jo, tam. Vždycky z tohohle se než do kejsa jenom a. Co to je za volant? Co to je? Já jsem na lodi? Já jsem se na lodi, jo. Doneste rum, já jsem pirát. Nevidím jedny očky. Já vidím hodně. Je mi moc? Dobré, hele, já myslím, že by to pro tebe mohlo stačovat, děkuji. Je to takový, jo, taková rychlovka, víš co? Museli jsme se ukázat, že ještě žijeme. Jo, už dlouho. Hlavně lidi s tebou chtěli vlog. Jo. Chtěli jo, slyšel, chyběl s tím. A ten jenom bude stav. Konečně. Jo. Takže děkuji. Nemáš zač. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr, dejte komentujte, můžete si koupit nějaký merch klidně. Nebo dejte si koubiče na Instagramu. Zase si koupte radši ten merch, to je za peníze. No a u dalšího fanu se mějte na zdar. Čau. Sponzor pořadu. Ne. Počkej, ať jedním jebem to smázneš zase, bacha, na to, bacha. Ať to nesmázneš, vole. Tyba, tam musíme už odstartovat ty stránky, zase budou psát všichni, vole, že na to hrdáme, vole, no. Že je to cinklý. No tak na to. Mašku, vole. Hele, tyba, je to tam. Ty vole, ty jsi eskamotér, vole. Ty píčo, ale. Čím jsi to udělal? Hodím entrem, počkej, nech to, vole. Tyba, to je dobrý, tak pojď ještě jednou jebnu, vole. No, je to v píči.